Ahoj Zetoráci, zdravím vás a vítám vás u dalšího videjka. Ahoj Zetoráčky, taky vás vítám u našeho super videjka. Takže jak už jste se z našeho malého šortíku dozvěděli, dneska odjíždíme na trip právě teď s naší Hadušou, naším Jaroušem. A hlavně i s Matildou. Za chvilku si vysvětlíme, kdo je Matilda. Takže pojedeme za Příbram, zhruba 30 kiláčků, pojedeme směr Votice, Sedle z Prčice a první zastávka a noc bude Vášův mlýn. Doufám, moc se těšíme, pán o nás ví, tak uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že tam bude nějaký pěkný místečko pro nás přichystaný. Tak, a teď si ukážeme. Kdo je to vlastně Matilda? Takže, tohle je naše Matilda. A takhle ji máme zbalenou, teď pravedou na cestu. Jak vidno, velikost jsem odhad velice dobře, protože vše, co potřebujeme, se nám tam vešlo i s nějakou mírnou rezervou, ještě by se tam něco vešlo. Takže máme klasika stán, spacáky, sedátka, takový ty srandy, ale nejlepší co je, že tohle máme potom jako stůl, ten se mu valit nemusíme. Takže tak, takže Zetoráci, my vyrážíme. Tak se mějte, ahoj.